Pozor! Zůstaňte všichni u přijímačů. Vyslechnete důležité hlášení. Občané, prezident republiky nařídil na základě 23. paragrafu branného zákona mobilizaci československé branné moci. Vyhlášky o tom budou dnes vyvěšeny. Na základě mobilizační vyhlášky se povolávají v celé oblasti Československé republiky do činné vojenské služby. Všichni důstojníci, rotmistři a mužstvo v záloze a náhradní záloze, kterým je letos 40 let, a všichni mladší. Všechny osoby povolané mobilizační vyhláškou, pokud nejsou zproštění pro případ mobilizace, se musí nejpozději za 6 hodin v České republice vzdušnými silami, ale rovněž švédským královstvím. To byl poslední průlet Gripenů jako start sezóny 2010. Užili stejně tak jako vy, protože počasí k tomu přímo vyzývá. A nás teď čeká další podívaná, a to je seskok parašutistů, samozřejmě těch nejlepších. Všechny vlajky, které symbolizují účast na této akci, pořadatelství a další atributy, tak již na žerdích vpravo odtrditelná umožňují takto zkušeným vysadkářům seskoky s obrovskou přesností. Za takového počasí, jako máme dnes, s přesností skutečně ne na metry, ale na centimetry. Vzpomínáme na dobu, kdy parašutisté skákali přímo na náměstí v Králíkách. Pokud je i dopad v tom pořadí, jak byl nahlášen seskok, tak teď dosedá na místo, na prostranství 7000 seskoků.
Konstrukce vrtulníku je klasické koncepce s pětilistým nosem. Protože mě vrtulníky maximální rychlost 310 km v hodině, cestovní rychlost 260 km v hodině, maximální přeletová vzdálenost 750 km. Taktický dolet je 160 km, praktický dostup 4,5 km výšky. Stoupavost u země 750 km. Představitelů čtyř největších evropských mocností ukazovalo ihned, že rozhodnutí bezprostředně nastává a že nedojde ještě k nepředvídaným událostem, bude prováděno společně souručenstvím velmocí, jež řadu let se rýsovalo na obzoru pro jedny jako slib trvalého míru, pro svobodu a rovnost malých národů však spíše jako hrozba, to je takzvaným faktem 4. V Mnichově scházela se včera pravá nová konference mírová. Tím rozdílem, že tentokrát se tato konference ustavuje již před válkou místo po ní. Tato okolnost vysvětluje nám poněkud rozsah a dosah toho, co se tu provedlo s nárokem na absolutní autoritu. Právě jen mírová konference roku 1919. Vysvětluje se nám tím snad také poněkud způsob a smysl toho, co se zde provedl. Francouzský předseda vlády Daletier řekl při svém návratu do hotelu shromážděným žurnalistům v Mnichově, že světová válka stála přes 10 milionů životů a ještě nic nerozhodla. Naopak uvedla Evropu do toho stavu neklidu, v němž jsme se potáceli 20 let, a který nás přivedl tam, kde dnes jsme. Tato závratná představa nedohledných hor mrtvých a ještě snad větších ztrát a zmatků, než následovali po osudných válečných létech 1914 až 18,
si měla patrně státníky britské a francouzské k tomu, aby směřovali svůj postůj k dohodě, od níž si slibují, budoucnost ukáže, jakým právem trvalý užitek pro světový mír. Přátelé, slyšeli jsme velmi smutný projev, který musel přednést mobilizované armádě i obyvatelstvu Republiky Československé armádní generál Jan Syrový, hrdina odzborova novodobí Žižka. Tenhle velmi těžký úkol mu připadl z toho důvodu, že byl ve vládě ministrem národní obrany. V popředí vidíte vysokou skupinu, nebo respektive skupinu vysokých německých důstojníků, kteří obhlíží terén a budou řídit jeho postupné zabírání. Vstřícím bude muset přijet styčný důstojník československé armády, aby společně koordinovali jednotlivé kroky záboru. Neznali palebný systém toho opevnění. Ten vlastně odhalili až v okamžiku, kdy vlastní objekty zabrali a mohli střílny a jejich palebné víře sami porovnat. Tahle zkušenost, kterou vlastně dostali bez prolití krve, byla pro ně velmi důležitá. Ten československý pevnostní systém byl velmi moderní. Byl stavěn podle principů a zákonitostí tehdy nejmodernějšího a největšího pevnostního systému Evropy podle slavné Maginotovy linie. I když na naší straně došlo k řadě úprav, zlepšení a zjednodušení a k dalšímu vývoji těch pevnostních objektů, tak ten systém byl velmi podobný a Němci díky záboru československého pohraničí získali naprosto nedocenitelné informace. Ve skupince německých vysokých důstojníků je i fotograf. Díky německým vojákům dnes máme k dispozici četné historické snímky, protože německá armáda měla řadu příslušníků, kteří už disponovali velmi kvalitními přístroji a byli schopni pořídit kvalitní dokumentaci. Čechoslováci k tomu neměli čas ani možnosti. V celém pevnostním systému byl zákaz fotografování i pro vlastní osádky. Tady došlo k té situaci, kdy se setkali vysocí důstojníci. To jednání, musíme říct, že dobývat území takto elegantním způsobem, to znamená, Hitlerovi se podařilo přesně to, co chtěl, mimo zbraní a dalšího materiálu. Sedni sem. Ta braná moc nevzdala, neodstoupila a došlo by ke střetnutí, které by trvalo třeba delší dobu, tak Hitlerova pozice by rozhodně nebyla upevněna. Za vojenským muzeem Králíky základna je pro vás otevřená od 10 do 15. Československá branná moc má na hranicích všechny důležité opěrné body pevně v rukou. Během krátké chvíle ovšem proti hranici vyrazí poměrně silný německý průzkumný odřad. No a v tomhle okamžiku došlo skutečně k narušení výsostného území. Ta se zaměřuje do prostoru pěchotního srubu, který je správně vyhodnocen jako největší protivník na bojišti, který tohle bojiště ovládá. Ten pěchotní srub bojiště ovládá dvěma protitankovými kanony, 7 těžkými kulomety a 5 lehkými kulomety. Je to úctyhodná palebná síla, ukrytá za stěnami o dloužce 2¾ metru železobetonu. Kromě dělostřeleckých granátů třištivotrávých protibetonových byly by použity i granáty zadýmovací, aby
Osádky z pěchotních srubů měly stížený výhled. Pozorovatelé mohou řídit přesnou palbu pouze na ty cíle, které vidí. Pokud je nevidí, musí vést palbu podle předem připraveného systému, kdy kulomety i kanony střílí přehrady do překážkového systému a znesnadňují tak postup útočníka. Vyráží němečtí ženisté, kteří mají překonat zátarasy. Skutečné zadýmení bojiště by bylo ještě daleko intenzivnější, ale to bychom nic neviděli. Proto musíme nechat pevnosti s dobrým výhledem. Protože obsluhy zbraní v objektech se již zorientovali. Navíc velitel, který vyhodnotil útok jako velmi nebezpečný, během krátké chvíle požádá o přehradnou palbu dělostřelecké tvrze, které prostor útoku pokryjí palebnou přehradou. I znehybněná obrněná technika je velmi cenná, protože poskytuje útočníkům bezpečný kryt. Vojáci se mohou za poškozená vozidla skrývat a mohou přisouvat v tom stínu v palebném vejíři další případné zbraně nebo techniku. A toto už začíná krycí palba tvrzovým dělostřelectvem. Je mířena přímo do sestavy útočících ženistů. Německý velitel během krátké chvíle vydá rozkaz ke stažení. Během krátké chvíle požádá velitel pěchotního srubu KS-14 o krycí palbu do svého bezprostředního okolí. Pozorovatelé si všimli, že na záhozu jim leží družstvo útočních ženistů. Útoční ženisté na záhrazu pěchotního srubu se pokouší vytvořit další dýmovou clonu, aby se dostali do blízkosti pancéřových zvonů. Dopadly další salvy krycího dělostřelectva. Sestava útočníka je narušená. Myslím si, že levé křídlo diváků si užilo pravé bitevní vřavy s dýmem pořádně. Na bojišti dochází takové patové situaci, kdy se do sebe zakously obě dvě strany, bude docházet k bojům zblízka a k postupnému stahování útočníka. Ve skutečnosti by ta střetnutí byla na daleko větším prostoru. Tady je vidět, že aj Čekoslováci neberou zajatce. Tak jo.
Protože ale některé německé útočné prostředky jsou mimo dostřel kulometů, i na bojiště přisouván horský kanon, které se bude snažit umlčet další palebná ohniska nepřítele. V tomhle okamžiku zřetelná převaha na straně Čechoslováků. Jejich postup kryjí i zbraně s opevnění, čistí před nimi z části terén, ale ovládnout ho budou muset pěšáci. Přátelé, v tomhle okamžiku hlásí velitel Čechoslováku, že Němci byli vytlačeni ze státního území, že hradby vybudovaných okopech, dřevozemních krytech ze strany nastupujících Sovětů. V jejíž sestavě bojoval i velmi silný útvar. V podstatě tam byly nasazeny jednotky 1. československého armádního sboru. Bojovala tam československá tanková brigáda a byla nejsilnějším tankovým útvarem útočících sovětských jednotek. Otázku jedné malé epizody z boje o ostravskou průmyslovou oblast. Protože hlavní bojová ukázka má téma roku 1938, tak ta německá vozidla mají všechnu tu původní kamufláž, také svoji kamufláží odpovídá spíše tomu konci války. Se udrželi, v průzkumu způsobili ztráty. Nepředstavujme si obranu Ostravy jako věc předem rozhodnutou. No a na straně Sovětů převládaly tanky T-34-85. Že se do jejich pozic chystá vtrhnout tank T-34, ve skutečnosti by neútočil sám, útočilo by jich několik, ale my momentálně ve Vojenském muzeu Králíky máme plně funkční jen jeden exemplář, to stačí. Příští rok pravděpodobně bude hlavním tématem, rok 45, uvidíme, jak se rozhodneme a jak se bude dařit s přípravou cihelny. I více tanků T-34, případně SU-100, samohybný kanon, takže dnes ten nápor... Scout Car Wide, to znamená americký kolový obrněný vůz, sloužící u průzkumu, jako tahač děl, a bude takový pěkný průřez toho, co na Ostravsku mohlo bojovat. Mimochodem, kdybychom byli teďka v reálné situaci, tak stal zásah. Vzal jeden z dobrovolníků Vojenského muzea Králíky, pan Jaroslav Bača, a ten stroj se skupinou dalších nadšenců plně zrekonstruoval. Tady bude bitka. Tam taky se bude.
34 prorazila přesto předsunuté postavení a blíží se k hlavnímu obranému postavení, ovšem už bez krytí pěchotou, což se většinou tankům na Ostravsku stávalo osudným, protože pěchota je měla kryt proti tankoborníkům. A v tomhle okamžiku bylo téčko zasaženo, nehybněno. Německý tankoborník ho chce dorazit, protože zatím je tank ještě bojeschopný, alespoň bez pohybu. Tak byla přiložena, odpálena magnetická kumulativní mina, která definitivně stroj znehybní. No a sovětská pěchota nám z pravé strany bojiště vyráží kupředu. Průzkumníci dostihli ustupujícího ostřelovače. Přátelé, němečtí ostřelovači byli na Ostravsku velmi nebezpečným protivníkem. Byli to zkušení vojáci s velmi přesnou zbraní a měli na svědomí spoustu sovětských a československých vojáků. Přátelé, komentátorské stanoviště se na chvíli odmlčí, neboť budeme muset evakuovat. Tak vítr se otočil. Dým směřuje k divákům v dolní části bojiště, takže už zase vidíme, co se na bojišti děje. Režisér vybíhá do pole a mizí v protitankovém příkopu. Má sice k dispozici 4 vysílačky, 2 telefony, ale přesto občas musí vyrazit po svých. Mezi sovětskými útočníky vidíte i průzkumníky, ostřelovače. I když pro sovětskou armádu nebyl ostravský směr hlavní, přesto ostravské operaci byly i na sovětské straně zkušené frontové jednotky, proto ten boj byl tak tvrdý. Sověti se kryjí s nehybněným tankem T-34 a připravují závěrečnou steč německého obraného postavení. Vidíte vojáky v různých typech uniform, je to pěkná přehlídka s různými ručními zbraněmi. Jsou tam nejenom samopaly Špagin, samopaly Sudájev, pušky Mosin, ale někteří průzkumníci jsou vyzbrojeni i ukořistěnými německými zbraněmi. No a nyní si přijdou na své i diváci v dolní části bojiště, protože teď se závěrečný boj odehraje přímo před nimi v prostřední blízkosti.
pracoviště i scénáristů. Bylo to, abychom představili ostravskou operaci jako souboj dvou velmi dobře vyzbrojených a dobře připravených protivníků, kteří si nic neodpustili. Proto otevřeně říkáme, ale i předvádíme to, že boj o ostravskou průmyslovou oblast na jaře roku 1945 byl velmi krutý a velmi tvrdý. V tomhle okamžiku byly zákopy německého hlavního obranného postavení dobyty, končí jejich čištění a takzvaná malá historická bojová ukázka, tentokrát s tématem ostravské operace v roce 1945, je u konce. Necháme doznít poslední výstřely. Sice Němci na našich ukázkách vždycky prohrají, ovšem to není žádné zjednodušování a zkreslování historie. My víme, že to byli velmi těžcí soupeři, byli to mistři vojenského umění. Nicméně tady vidíte, že německý voják, německý herec nebo herec v německé uniformě si zabojuje ukázce s tématem roku 38, pak musí přeběhnout, upravit doplňky, zabojuje si v ukázce v roce 45 nebo s rokem 45 tématem, no a pak se znovu musí přemístit, protože bude dnes bojovat ještě jednou v ukázce s tématem roku 1938. Oni to nakonec řeší v těch klubech tak, že dělají armády několik, dělají armádu německou, armádu sovětskou, Čechoslováky ve Velké Británii, to znamená na západní frontě, Čechoslováky na východní frontě, máme jednotky, které stvárňují rumunskou armádu, máme jednotky, které se zabývají historií ruské osvobozenecké armády, tedy vlasovci, kteří výrazným způsobem pomohli pražskému povstání a dnes se na to